Žiaci zo základnej školy na Atómovej ulici spoznali prostredníctvom výchovného koncertu českého muzikanta Jindru Koníže. O jeho webovú stránku sa stará jedna z učiteľiek školy. Deti rozpoznávali rytmus, štýl i zvuky hudobných nástrojov. S Jindrom vystupovala jeho 9-ročná žiačka Monika. Ja umím hráti, my umíme taky, a to na trumpetu, jak se na ní hraje. Jara, on hrá trumpeta. Je to vynikajúci hudobník a má veľmi rád deti a veľmi úžasne vie s nimi spolupracovať. Ty děti je lepší, když je chytne muzika než drogy, že jo? Co si budeme povídat? Výchovné koncerty absolvuje v Čechách i na Slovensku. Skladá relaxačnú hudbu, jeho klávesy však poznajú aj fanúšikovia folkovej hudby, pretože 7 rokov vystupoval s Nedviedovcami. Ja poznám Jindru ešte z tých čias, keď hrával s Honzom Nedviedom. No, tak vedela som, že je veľmi dobrý klavirista a potom som sa postupne o ňom dozvedela, že je výborný skladateľ hudobný a tak. Byl jsem dlouho v zahraničí, Belgie, Holandsko, Německo, Řecko, dohromady asi 8 let. No a vystupoval jsem s Demisem Rososem, nevím, jestli budou diváci ještě znát ten krásný hlas. Hodně často jsem s ním vystupoval. No a pak jsem se vrátil v 90. roce, začal jsem hrát s Lenkou Filipovou, 10 let, což bylo úžasný. Od známych muzikantov odpozeral pokoru a precíznosť. Muzikant musí být pokorný člověk. Musí být člověk, který poslouchá lidi, co lidi chtějí a musí jim odezdávat, protože když si na to pódium stoupne a nedělá to upřímně ze srdíčka, dělá to jenom proto, aby jako, že už budu mít tolik peněz a odejdu, tak to ty lidi poznají. Pijme píseň dokola, okolo stola lala, pijme píseň dokola, okolo stola lala. Jindra Koníž v rámci celoslovenského turné koncertoval aj v Trnave, okrem základnej školy na Atómovej ulici aj na Vančurovej a Gorkého ulici. Martina Šimonová, Mestská televízia Trnava.